Jsem takovej fajn, ale když jsem se nakrmil, snědl jsem jí koně, tak jsem šel. Šel za police, protože mě nic jinýho nezbejvalo. Pojď do mě, když jsem ve svým domě. Pojď do mě, když jsem ve svým domě. Jako jedině, jako ve svý rodině. Když mě zvolili, nic mě nedali. Nedali mě vůbec nic. Mohl bych zatínat těpic. Nasadím si klobouk a pak půjdu. Ach jo, a už zase nic jo. Já jsem myslel, že se to rozjíždí. No tak jo, tak já to zase vyplnu. Zatečím kazetu a zapnu. Vážení milí, chcete tímto kazetu? Vážení a milí, znova chcete tímto kazetu? Myslel jsem, že se to konečně rozjede, ale s tím masérem jsou pořád potíže. Ach jo, ach jo. Co byste napsali, kdyby to byl komentář, kdyby to bylo video? Ach jo. Já bych asi napsal asi toto. Ach jo. Ne, samozřejmě, že ne. Ach jo. Jde o to, že bych to měl asi zkusit za něj, co vy na to? Ach jo. Samozřejmě Fortnite. Ach jo. Samozřejmě ostatní hry, ach jo. Tak jo, já to teda zkusím. Když jsem přišel domů a ptal jsem se sám sebe, na co vlastně můžu vyhrabat ze sebe. Když jsem přišel ještě víc a otevřel jsem dveře, byla to hodná holka a nebyly tam přeteře. Samozřejmě jste to čekali, bylo to akorát, že jste byli malí. Samozřejmě, že jste to čekali. Ježišmarja, si slapu na jazyk, nechápu to, nechápu nic, nechápu vůbec nic, nechápu a nedokážu nic. Co bych chtěl, tak nedostanu nic, chtěl bych zavolat někomu a říct, neříkat jenom to, ach jo, no,
tak jsem to aspoň zkusil. A děkuji, že jste si to poslechli až do konce. Tak já jdu zase přitočit kazetu. Ach jo.